Představujeme vám mini karavan Condor, který vyrábí naše firma Impro Čáslav s.r.o. Je to náš příspěvek pro všechny přátelé cestování, kempování a karavaningu. Jeho hlavní výhodou jsou malé rozměry, nízká hmotnost, která se pohybuje od 350 do 450 kg. S takovýmto přívěsem může jezdit každý držitel řidičského oprávnění skupiny B. Zákazník si může vybrat karavan buď bez výbavy, anebo s výbavou, do které patří například lůžko 1,60 x 2 metry, skříňka na lednici, skříňka na ošacení, anebo police na drobné předměty. Nadstandardní výbava potom může být držák na kola, anebo solární panely, které zajišťují dodávku elektrického proudu. Minikaravan Condor doporučuji všem, kdo si chtějí odpočinout a zažít trochu relaxu. Dobrá.